Takže tedy víme, respektive konečně jsme zjistili, že to je skutečně Dálie Hodhornová, takže hádám, že můžu jít sem a... Hele, slečno, prosím vás. Iris, jak je to teda s vámi? Ty tvoje slavný zámky, drahá Iris, ukaž se. Takže noc zločinu. Myslím si, že na čase, abys mi řekla pravdu, co se stalo té noci. Říkala jste, že jste byla ve svém pokoji v chrámu Hazakura celou dobu. Pořád tvrdíte, že to je pravda? Ano, tam jsem byla. Iris, věřím, že jste nevinná. Právě proto chci, abyste věřila v to, co mi říkáte, ale že rád bych věřil i tomu, co říkáte, ale nemohu. Protože tato osoba vás viděla v noc zločinu někde jinde. A tou osobou bude samozřejmě Bikini. Mluvím o sestře Bikini, samozřejmě. Sestra Bikini. Její svědectví u dnešního soudu bylo velice jasné. Tu noc jsem pomáhala učinici s jejím tréninkem ve vnitřním chrámu, ale... No, jak vidíte, má záda se občas chovají zvláštně, násilně. Takže opustila jsem Iris, aby... Teda nechala jsem Iris, aby pomohla té učinici a vrátila jsem se do chrámu. Sestra Bikini vás nejenom že viděla, ale taky s vámi mluvila. Vy dvě jste mluvili tu noc o majině tréninku. Takže víte, Iris... Byla jste v noc zločinu ve chrámu, ve vnitřním chrámu. To je docela úžasné, pane Raite. OK. Ten vlastní trénink učnice měl začít 10 minut po půlnoci. Teda, chci říct, po 10. hodině večer. Opustila jsem hlavní halu dříve, abych nepřišla pozdě. Kolik hodin to bylo? No... Do chrámu, mezi hlavním halou a vnitřním chrámem to trvá asi 20 minut pěšky. Takže jsem asi odešla tak v 9.40 bych řekla. To je blbost přece. Promiňte Iris, ale to lhaní vám zkrátka nesedí. Ho, protože mi dala tu, no teda Phoenixovi dala tu kapuci. Když tvrdíte, že jste odešla z hlavní haly ve 9.40, tak to vůbec nesouhlasí s tímhle. A tím bude asi toto, že jo? A nebo ještě tam něco jiného? Jo, že zazvonila v 10 hodin? Jo. Vy sama jste svědčila, nevzpomínáte si? Říkala jste, že jste zazvonila večerku v 10 hodin tu noc. A navíc? Jenom předtím, než, chvíli předtím, než jste zazvonila na ten zvon, jste byla viděna v hlavní hale tím nejspolehlivějším svědkem, kterého mám. A to je? No já. Pane Raite, když jsme si spolu i chvíli promluvili. A v tu chvíli jste mi dala tohle. Co se snad nezapomněla? Ne, pravda, vzpomínám si. Dobře. Což nás přivádí k dalšímu zajímavému faktu, Iris. V 10 hodin v noc zločinu jste byla viděna na dvou místech zároveň. Je na čase, abyste mi řekla, co se přesně děje, Iris. Tak nějak zatím se mi podařilo dokázat dvě věci. Nejprve v noc zločinu jste byla ve vnitřním chrámu. A za druhé v tu stejnou chvíli jste zvonila na zvon ve chrámu Hazakura. Je tu pouze jedno jediné možné vysvětlení pro tuto nemožnost. Že jste tu dvě. Ale vůbec nechápu, jakým způsobem to může fungovat zatím. V noc zločinu jste byla viděna na dvou různých místech. V tu stejnou chvíli. Což znamená, že musíte být tady dvakrát. Nenapadá mě žádné jiné vysvětlení, Iris. Ale to je šílené, jak by to mohlo být. Když jsem tu jenom já sama, to je nemožné. Nemožné? To by mě zajímalo. Způsob, jakým se třesete, naznačuje opak. Skutečně vážně myslíte, že jsem tu víckrát? Tak mi ukažte důkaz, ukažte mi něco, co dokazuje, že jsem tu dvakrát. Minimálně dvakrát. No, já vím, že to není úplně přesný příklad. Protože dál je.
Mám situaci už jasně popsanou, Iris. Máte sestru, ne? Dvojče, možná? Přesně tak, Dálie Hodhornová, žena, kterou znám až příliš dobře. Já jsem neměl tušení, že ji znáte, to je úžasné, pane Rajte. Ale... Vždyť už není... Ano, já vím. Její trest byl nedávno vykonán, že? Promiňte. No, děkuji. No, to mě mrzí, děkuji. Takže už nemusím nic dál vysvětlovat, že, Iris? To vaše druhé já, které bylo ve chrámu v noc zločinu. Byla to vaše sestra, Dálie Hodhornová. Ale když jste to právě sám řekl, že má sestra je mrtvá, co pak jste na to zapomněl? A co pak jste zapomněl na tohle, Iris? Tohle je vyvolávací dojo, tréninkové místo pro vyvolávací techniku Kurain. Tu noc? Někdo vyvolal ducha Dálie a já o tom vím. A teda vy jste o tom věděla. A to je to tajemství, které jste se přede mnou snažila skrýt. Že by to byla ta... Ježíš, teď mě vypadlo jméno. No, to malé děvče, asi ty brďo, byla jsem... Já jsem byla v pokoji, v hlavní hale tu noc. Jakmile jsem slyšela, že jsem byla zpozorována vnitřním chrámu, věděla jsem to. Věděla jsem, že to byla má sestra. Dálie. To druhá půlka mého já, která zemřela minulý měsíc. Přesně jak jsem předpokládal. Ta Iris, kterou sestra Bikini viděla ve vnitřním chrámu v noc vraždy. Byla to Dálie Hodhornová. Proč jste mi to neřekla dřív? Protože má sestra vždycky dělá tu správnou věc. Promiňte? A protože jsem se nesměla plést do věcí, které dělá ona. Už dříve jsem ji jednou zradila, už to znovu udělat nemohu. Vy jste ji zradila? Co ti myslíte? Právě proto já jsem přijala, že bych mohla být shledána vinou. Je to jediný způsob. O čem to mluví? Perly, už jsem si vzpomněl. Vy o tom víte, ne, pane Rajte? O tom, o únosu, který se stal na Eagle Mountain před 11 lety. Jo, pár věcí jsme slyšeli. Tehdy to celé začalo. Změnilo to celý náš osud, celý její osud. A jakou roli v tom hrála Iris? Začala... Páchat zločin za zločinem a nakonec ztratila svůj život. Je to všechno kvůli tomu, že se mi zradila. A jak jste jí zradila, Iris? No nebyla náhoda, že se ta výměna udála na Eagle Mountain. Konec konců já... se mi pomáhala celý ten plán naplánovat? Cože? Ale byla jsem vyděšená, tak jsem utekla. O čem to mluvíte? Proč byste jí pomáhala? Ukrást 2 miliony dolarů od vlastního otce, to je hrozné. Ale já jsem to slíbila jsem, že pomohu. A... Ona to neudělala kvůli těm penězům. Byla to odplata na našeho otce. Odplata? Co ti myslíte tou odplatou? No, pomstou. Byl to hrozný muž. Odkopil naši matku, potom mi poslal do pekla. Její matku asi mluví o Morgan Fayové. Naše matka byla nejstarší dcerou hlavní větve rodiny Fayů. Hlavní linie měla spoustu vlivu ve spoustě obchodu a politických... Jako v obchodních a politických kruzích v té době. A co by nejstarší dcera, naše matka byla jako přeturčena stát se novou mistryní. A to je ten důvod,
Proč si vůbec náš otec vzal naši matku? Kvůli moci. Ale jeho plán měl problém. Protože sestra naší matky to celé převzala od ní. Převzala moc nad... Dostala se mistrní Kurein. To se mluví o Mistyfejové, Majině matce. No. A než se nadálo, tak ta kredibilita tradice Kurein klesla na nulu. Nová mistrině, Mistyfejová, udělala hroznou chybu. Bylo to během vyšetřování incidentu DL6. Potom co se stalo, náš otec vzal mě a moji sestřičku pryč a nechal naši matku a náš domov odpustil ho. Nenáviděl to místo, říkal, že to byla hrozná díra a že neměl žádný důvod už tam zůstat. A tehdy jste přišla do chrámu Hazakura? Ano. Žena mého otce vzala jo, jasně, ta žena, kterou si můj otec vzal, co by další manželku, už měla dceru, Valerii. Já jsem v té rodině neměla žádné místo, víte? Oh. A od té doby jsem neviděla svoji matku. Když jí bylo ukradeno to místo mistryně, byla opuštěna s vlastní rodinou. Slyšela jsem, že jí to jako ublížilo spirituálně a emočně. Myslím si, že už konečně začínám chápat, jak to celé vlastně bylo. Zeptala jsem se jí na všechno, co mohu udělat, co by žalobkyně. Tento incident, všechno spojené s ním, souvisí s historií klanu Feju. No aspoň to tak vypadá. Iris. Je tu ještě jedna věc, kterou chci, abyste mi řekla. A co to je? Během toho incidentu, v němž vaše sestra Dalia Hodhornová otrávila toho právníka, začala si vztah s jedním konkrétním studentem, aby skryl důkaz. Ten student... Slyšela jste někdy něco o něm? No... Slyšela jsem jednu věc. Říkala, že ho nenáviděla. Aha. Děkuji za vaši pomoc. Nemáte za co. Ho? Dělejte, Phoenixi Wrighte. Ještě musíte vyšetřovat. Nechte ty zámky na mě, otevřu ji pro vás, slibuji. Děkuji. Hádám, že bych raději měl pokračovat vyšetřováním. Pořád je tu ještě jedno velké tajemství, abych ho odemčel. Perly. Perlininy zámky. Takže teda Perly vyvolala. Dobře, ale... Já mám takovou otázku, proč? Proč by to Perly dělala? Vždyť... To nedává smysl, proč by Perly přece... To je jedna věc, kterou nechápu, proč by to Perly dělala? Předpokládal jsem, že to bude Larry a Perly. Hádám, že asi šli sbírat dřevo. Raději bych se měl vrátit později. Okej. No dobře, ale... Kam tedy mám jít? Bikini, ty o tom něco víš? Nevypadá to. A víš něco o... Dálí? Iris má dvojče. To je celé, co o ní vím. A ten fakt, že odešla od své matky společně s jejím otcem. Klenotníkem. Nemám tušení, kde je nebo co dělá právě teď. Mohl bych jí to říct. Ale pravděpodobně by měla
prostě jako od, by měla šok z toho. No dobře, ale tak... No. Ale. To zní jako kdyby byl někdo šťastný. To by mě zajímalo, co si tomu, co si to zpívají. A Gumshoe! Žádný motiv, žádný zločin. Žádný motiv, žádný zločin. Pívejte si se mnou, žádný motiv, žádný zločin. Vzpomínám si, když jsme prohledávali v tom Kurain Village v té vyvolávací místnosti. Já domy zpíval, whoop, miluji svoji práci. Koho zajímá, jestli ty stopy, které najdu, nejsou k ničemu? To není o tom, o čem je celé vyšetřování. Vyšetřovatel vyšetřuje kvůli lásce k vyšetřování. Je to passion, neboli... No, ano. Dobré případy, které máme, dobré případy, které jsme ztratili podél cesty. Nikdy bych neřekl, že Gumshoe je do reggae. Aha. Every case is gonna be airtight. Every case is gonna be airtight. Ano, to bude asi jedno, určitě. Hele, kámo. Kdo, já? Jak dlouho tady stojíš? Já jsem právě přišel. Ah, dobrá. Tak, na co, kam směřujete, nebo co vás čeká, detektive? Vyšetřuj, kámo. Udělal jsem slib panu Edgeworthovi. Slíbil jsem, že najdu skutečnou vraženou zbraň. Skutečná vražedná zbraň. Ten meč, který tady je, se ukázal jako falešná stopa, že? Snažím se co nejvíc to jde, ale pořád jsem ještě nenašel žádnou stopu. Jenom jsem našel tyhle divné kousky papíru, vypadá to jako dopis nebo něco. Nevypadá to, že by to mělo co dočinění s případem, ale... Dopis? Dopis? Tak jak jde vyšetřování, detektive Gumshoe? Nevím, jestli bych ti to měl říkat, kámo, ale hádám, že to neublíží. Ničemu neublíží. Vypadá to, že jako ta vražda se stala ve vnitřní, že v zahradě vnitřního chrámu. A to, tu, ten krvavý nápis na té lampě berou na velitelství velice vážně. Cože chcete říct? Neznám detaily, kámo. Vše, co vím, je, že pokud nenajdeš Maju v té Sacred Cavern, teda, budeme stát před velice nepříjemnou situaci. A o jaké to nepříjemné situaci mluvíme? To sně dostal, já nevím. To úplně nejsou má slova, kámo. Tak kdo to řekl? Pan Godot. Godot? Co ti myslel? Hm. A ten dopis, co jste našel? Nepřipomínej mi to, kámo. Snažím se, jako jak Magor, znají tady vražednou zbraň. A všechno, co najdu, je jenom nějaký spálený starý dopis. Spálený starý dopis? Jo. Bylo to v tom kotli, přímo před vnitřním chrámem. V kotli? Já to věděl, já věděl, že jsem si to nevymýšlel. Na, když jsem ho poprvé uviděl, tak na tom kotli byl sníh. Ale po té vraždě najednou ten sníh odtál. Což znamená, že ho někdo použil v noc zločinu. Co se děje, kámo? Hele, mám ho tady rovno, jestli se na něj chceš podívat. Mohu? Bude vám to vadit? Jasně, běž, klid, makej. Já ho nechci, kámo, vem si ho. Je to jenom pořád nějaké věci o spirituálních médiích a mistrech a takhle. Hádám, že to vůbec nemá co dočinit s případem. Spirituální média? No, to... Musí to být důležité, pokud to obsahuje spirituální média a mistry. No tak to si píš, Phoenixi, čti. Buď opatrná, jakmile začne noc, měla by být... Jakmile uslyšíš...
zvon, musíš jí vyvolat jejího ducha. Nech všechno na ní. Její jméno je naším spojencem celá. Tady je její obrázek, použij ho, když ji budeš vyvolávat. Vím, že to dokážeš. Jakmile to bude spál, asi dopis, hádám, také jako ujistí se, že nikomu o tomhle dopise neřekneš. Grady Rose the Master in the Fire, jo, ať jako usmaš mistrini v pekle, teda v ohních Hadesových a přines odplatu naší rodině, nebo něco takového. Aha. Takže by Morgan poslala Perli dopis? What the fuck? Hádám, že bych se na něho měl raději rychle podívat a promyslet ho. A prosím tě, ať skončíš, tak ho vyhoď někam, jo? Když budeš nezanechávat odpad za sebou, tak je to zločin, kámo. Dobře, a co vražená zbraň? No a co víte o skutečné vražené zbraní? No, rozhodně to nebylo šičišito, na kterém bylo tělo oběti nalezeno nabodnuté. Pan Edgewood to dneska dokázal u soudu. Ano, to je pravda. V tom případě to musel být nějaký jiný meč. A právě proto tady pobíháte jako bezhlavé kuře, abyste ho našel, ha? Jo, a páni, je to teda únavná práce, ale něco ti řeknu, kámo. Já nejsem kuře. Dnes máme na našich kápích ty peří forenzních techniků. Používáme tajemnou zbraň na tohle. Tajnou zbraň? Detektor kovu? A o jaké to mluvíte tajné zbraní? Chceteš to vědět? Musíš myslet vědecky, chápeš? Dobře. Vražená zbraň byl meč. Meče jsou vědecky řečeno udělány z kovu, ne? Takže detektor kovu. Nějaké otázky? Ne. Myslím si, že vím, co řekne, ale ať vypadá chytře. Takže jaká je perfektní zbraň na tuto práci? Tada! Detektor kovu! Zvedněte ruku, pokud jste to nepochopili už na začátku. No? Chceš zkusit vědecké vyšetřování? Já? Používal jsem tuhle věc už hodiny. Je to po chvíli docela nudné, proč to neskusíš ty? Já nevím. Měl bych pomoct detektivovi nebo ne? No tak jo. No tak kámo, je to zábava, říkám ti. Dobře, no. Hádám, že to zkusím. Jak jsem říkal, tohle je ta nejpokročilejší věc, kterou na oddělení máme. Je to absolutně ta nejlepší věc. Je tak citlivá, že by se zrozbrečel. Je to, to high-tech. Takže dokonce by z toho mohl i skákat padákem. Aha. Takže teď ti řeknu, jak to použít. Je možné, že skutečná zbraň tu někde je, že jo? No jasně, to se snažíme zjistit. Dobře, takže nejprve zapněme ho. Dobře. To je ten zvuk, jasně. Dotkni se detektor, jako to je ten zvuk, což je super, protože já mám vyplay zvuk. Jako detektor, že se odrazil od něčeho toho, a on to vysvětluje, já se nedívám na obrazovku. No zkrátka, jakože když to začne takhle blikat, tak hádám, že to našel. Tahle věc také najde kovové předměty, které jsou skryty jako pohledu. Podívej se pozorně, kde vidíš cokoliv podezřelého, kámo. Tak třeba... má reprezentovat jeho všechny různé ty větve rodiny, které nakonec skončí v jednu. Ano, něco o takovém jsem slyšel. Víš, co si občas myslím? Jo, jaký asi bych měl život, kdybych se nepřidal k vraždám? Vy o to něčem takovém přemýšlíte, detektive? No samozřejmě, že přemýšlím. Přemýšlím o tom často. Já co by dopravák, já co by důstojník ve vězení, já co by Blue Badger.
Je to něco vtipného na tom, když si představím Gumshoea jako Blue Badgera. Ha! Zdá se, že tu je něco kulatého zakopáno. Nedotýkej se to, kámo! Co to je? Je to past. Lidé je nastrašují, aby chytili nás detektivy. Jsou fakt hnusní. Past na detektivy? Myslíte jako ty pasti na medvědy, které vám mají zlomit nohu? Jo, ty! Nedávno jsem si v jedněch zachytil prst. Váš prst? No tam, byla tam trocha síra, vypadala tak chutně. Dotkl jsem se, ale no bum! Nejsem si jistý, jak mám vlastně na takovouhle stupidní story reagovat. No hádám, že to bude... To je zvláštní, vždyť ten pop je plastový. No tvrdí se tady na straně bikini je číslo 1. Možná, že něco pod tím. Hele, co je tohle? Odznak? Aha! Nedal jsem to hodně dlouho. To je váš detektive? Hele, ta věc je pro mě, má nevyčíslitelnou hodnotu, kámo. Policajt nemůže být policajt bez svého odznaku. Jsem si jistý, že už si ho konečně můžu, jsem si velice rád, že si ho konečně můžu připnout. Jak jste to zvládl ztratit ho na všech možných místech zrovna tady? No já vím, hádám, že se mi to stalo dneska ráno. Hrál jsem si tady na té skluzavce a... Stop. Já už to nechci dál slyšet. To jsou ty liže. Ho. To je ta hůl sleční dioxiným, ne? Vědecky řečeno, obvykle jsou ze dřeva. Ale ten detektor na ní reaguje. Ano, ale jak se na to dívám, ať se na to dívám, tak je z dřeva, ne? To bych... nic, to bych nevyšetřoval, dokud to nebude meta jako kovové. A není to celá pointa toho detektoru kovu najít kovové věci, které nemůžete vidět? Ale je zvláštní, že se ten detektor spouští kvůli té holi. Hele, já se na to podívám. Hele, ruce pryč! Vyšetřování nebo prohlížení důkazů je práce pro... ten vršek šel dolů. Podívej, co jsi udělal. Ničil si velice důležitý důkaz. To je... meč. Uvnitř hole. To je, mohlo by to... Vražená zbraň? Takže ona byla zabita vlastní holí. Nikdy bych nepředpokládal, že v té holí oběti bude meč. No, říká se takovéhle věci, jakože... mečová hůl, no kámo. Je to skutečná, tahle je skutečná jako věc. Je to práce, jakože zkrátka je to úžasná práce. Díky bohu, že to... jo, díky bohu, že to nebyla skutečně hůl na opírání, jinak by se oběť bodla do vlastní nohy. Já jsem oficiálně vzdal, abych pochopil, jak Gumshoeova místo právě funguje. Pokud skutečné místo zločinu byla zahrada vnitřního chrámu, tak proč ten meč, který byl nalezen na zabití obětí, nebo byl použit na zabití obětí, byl nalezen tady? Hele, Gumshoe. Kdo věděl o tom skrytém meči? Nikdo. Dokonce o tom nevěděla ani policie, dokud jsem to já teď právě neodhalil. No, jak se říká... Gumshoeovi není žádný tým. No, jakože v tom slově Gumshoe není žádný tým. A ne je pravda, že jsou na něm stopy krve. Pak hádám, že to není skutečná vražená zbraň, Ne. Jsem si jistý, že někdo z toho tu krev setřel. No, samozřejmě.
Ta věc je skutečně vražená zbraň. Dobrá práce, kámo! Je zhruba stejné délky jako Shichishito, tak to musí být vražedná zbraň. Odnesu to na forenzní. Musí tam být na něj nějaké skryté stopy krve, i když je většina z ní setřená. Uvidíme se později, kámo. Every case is gonna be airtight. Every case is gonna be airtight. Zadržte, detektive! Oh, co je, kámo? Teď jsem docela neprázdněný, víš? Vy necháte tu hůl zanalizovat, ne? Mohl... byste to chvíli podržet? Pozdržet? Ha, o čem to mluvíš, kámo? Prosím... Dokud nenajdeme Máju. Máju? A co to má co dočinění s ní? Já nevím, ale tak nějak začínám ve svém žaludku cítit velice zvláštní pocit. Oh, a proč? No, víte, Maja je zablokovaná v té jeskyni teď a no, ani nevíme, jestli je v pořádku nebo ne. Čím více důkazů a svědectví slyším, tím hůře se cítím. Snad si nemyslíš, že Maja, prosím, detektive, zkrátka jenom počkejme, dokud se nedostaneme do té jeskyně. Ty... Díváš nějak rozhodně. Dobře, dobře, dobře. Jenom se přestaň na mě tak dívat, kámo. Jedna věc, ale... Ten trik téhle hole, nechme si to mezi... Dostane to mezi námi, jo? Pokud se dostane... Pokud někdo zjistí, že jsme o tom věděli, ani jsme neřekli, tak jsme skončili. Chápu. Je to zkrátka jenom obyčejná, ze dřeva udělaná hůl, chápeš? Dobře, a teď se o ní dobře postarej, kámo. Děkuji, detektive. Neboj se, bude v pohodě. Kamšu. Víš? Je tu místo na úpatí téhle hory, kde dělají velice dobré těstoviny. Co kdybych tě tam vzal, až najdeme Máju, ha, kámo? Jasně, děkuju. Ale pořád si nemohu pomoci, že jako nemohu se zbavit toho strachu. Co dělala Elise Deak s jiným s takovou holí? Co vůbec dělala s takovou holí? No právě. Hele, už se tam vrátila Perly? Já doufám, že jo. Perly, už jste nazbírali dřevo? Co? Ah, výborně. No podívej, skutečně si udělali, rozložili oheň přímo před chatou. Oh, pane Niku. Ha, už jsi přišel pozdě, Niku. Pokud jsi sem přišel pro jednu z našich brambor, už jsme je všechny snědli. A hádám, že už mám veškeré důkazy, které potřebuji. Teď už jenom potřebuji zjistit, co Perly skrývá. Můžu s ním mluvit? Jo, je to všechno tak, jak to bylo. Dobře, takže... Magatama! Let's go! Let's go! Poslední zámek, kolik jich je? 6? No, 5. 5. Jenom 5. Noc zločinu. Po večeři v noc vraždy... Jsi měla být v pokoji LSD jak s jiným, až měli jste si číst společně knížku, že? Ano, byla jsem tak šťastná, když mě pozvala. Ale... Nakonec jsem tam nešla. Ty jsi nešla? Ne. Musela jsem jít místo toho někam jinam. Tak jsem se bála, já musela jít. Nevěděla jsem, co mám dělat. Byla jsem tak nervózní. Takže Perly nikdy nešla do pokoje slečny Elise Deak s jiným. Protože se příliš kvůli něčemu nebo k něčeho bála. Perly... V noc zločinu... Jsi šla sem, že? Do vnitřního chrámu. Šla si tam, že, Perly?
Zdá se, že pořád ještě se mi nechce otevřít. A právě proto, šla si tam proto, protože si byla tak, se tak bála, že? Další otázkou je, kdo nebo co tě tak děsilo? Tak, budu hádat a ty mi řekneš, pokud mám pravdu, nebo se mýlím, jo? Chcete říct, že vy víte? Pokud to budu mít pravdu, řekneš mi celou pravdu? Dobře. Šla jsi na to místo z jednoho jediného důvodu a tím důvodem je... ten dopis? No, Perly? Kvůli tomu se zbála, že? Vlastně teď se něčeho bojím. A to je... vy, pane Niku. Váš obličej má velice zvláštní barvu. Aha. Neměl byste tvrdit tak tvrdě, víte, potřebujete čas od času dát si pauzu. Dobře, tak to nebylo, no. Takže čeho se teda Perly bála? Musela se bát jí. Nebo spíš oni. Tak v tom případě se bála o Máju. No tak jo, jasně, no tak to je správně. Ano, šla jsem tam, bla bla bla. No tak o nikoho jiného mě nenapadá. Je očividné, čeho se tak strašně bál, nebo o co se tak strašně bála, Perly? Byla to Mája, že? Věděla jsi, že ten trénink, který Mája podstupuje, je nebezpečný. Konec konců, byl to speciální trénink. Jo, zapsala jsem se do speciálního tréninku, no páni, docela statečné od toho, jak chladné to je. Mladí lidé můžou být tak jasně neopatrní s tím zdravím, bla bla bla, vahaha, ho. Sestra Bikini tě vyděsila kvůli tomu, co říkala, že? A kvůli tomu, že jsi to byla ty, kdo představila nebo upozornila na chrám Hazakura Mai, vlastně ve své podstatě byla to ty, tak se cítila zodpovědně, ha? A když si přemýšlela o tom, co by se stalo, mohlo stát Mystic Mai, tak se bála čím dál tím víc. Nemohla jsem si vůbec sednout. Právě proto jsem se rozhodla jít tam a zjistit sama, co se děje ve vnitřním chrámu. Aha, první zámek. Takže už víme jasně, proč jsi šla do toho vnitřního chrámu, Perly. Co není jasné, co se stalo poté? Kolik zhruba to bylo, když jsi šla do toho chrámu? No bylo to asi zhruba 9:30, když jsem opustila Main Hall. Slyšela jsem, že ten trénink měl začít v 10. Chtěla jsem se tam dostat dřív, než to začne. Ale bylo na cestě příliš mnoho sněhu, takže jsem se tam nedostala až do 10. Až po 10. dokonce. Jak jsi věděla, kolik je hodin? No protože jsem slyšela, jak zvoní večerku. Slyšela, jak zvoní večerku? Chrám Hazakura je ale docela, jako ten zvon chrámu Hazakura je docela malý, ne? Musíš mít opravdu dobrý sluch. Já jsem se skutečně snažila pozorně naslouchat, to je celé. Nechtěla jsem o něj přijít, to by bylo hrozné. Skutečně se snažila slyšet ten zvon? Řekni mi, Perly. Proč ti tak záleželo na tom, aby si ten zvon slyšela? Myslím, že vím proč. Důvod, proč jsi se tak bála k toho zvonu, byl ten dopis, ne? Protože tady se o něm píše, o tom zvonu. Jakmile uslyšíš zvonit večerku. Měla jsi s sebou instrukce, které máš následovat, že? Hádám, že poznáš tyto kousky papíru. Kde jste to? No v tom kotli, ve místním chrámu. Perly?
Následovala si instrukce z tohoto dopisu, že? A právě proto si nemohla dovolit minout zvuk večerky. Já nemám slov, pane Niku, jste úžasný. No, už jenom 3 zámky. Tyto instrukce, které jsme našli v kotli, věřím, že byly napsány tobě, Perly. Mně? Já? Ne. Jak můžeš vidět, velká část byla spálena. Ale poslední sekce je pořád krásně čitelná. Jakmile uslyšíš zazvonit večerku, musíš vyvolat jejího ducha. Kdo to byl, Perly? O kterém duchovi se to tady mluví? Když vezmu do úvahy autora toho dopisu, tak a cíl, proč to psala, čí ducha by měla asi tak snažit se vyvolat? Nepřeženě to, Phoenix, je to třeba očividné, koho měla vyvolat. Osoba, kterou se snažila vyvolat té noci, byla samozřejmě Dálie Hodhornová. Protože ona jediná je mrtvá, že jo? Byla to Dálie Hodhornová, že? To je to jméno, které bylo v dopise. Přesně jak jsem předpokládal. Nebyla to Iris, s níž se sestra Bikini setkala ve vnitřním chrámu. Byla to Dálie. Víš o ní něco, Perly? Víš něco o ženě, kterou je Dálie Hodhornová? No, teda respektive byla? Ne. Nikdy jsem o tom méně neslyšel, dokud jsem si nepřečetla ty instrukce. To jsem si myslel. Perly nemá tušení. Vůbec neví, že Dálie je její sestra. A ty instrukce, které jsem v tom dopise našel, Perly, kdo je napsal? Kdo po tobě chtěl, aby si vyvolala ducha, ducha, o kterém si nikdy v životě neslyšela? Musíš je docela dost respektovat. Konec konců, následovala si ty instrukce bez jakéhokoliv bez jakýchkoliv pochybností. Takže tady je má další otázka. Kdo napsal ty instrukce? No, Morgan. To je jediné vysvětlení. Perly. Musím o tom přemýšlet. Ty jsi neměla absolutně tušení, co ty instrukce znamenají, že? Padu. Ale následovala si je i tak. Proč? Protože to byla tvá vlastní matka, kdo ti o to požádal. Právě proto. Jak jste to... Zjistil jsem to. Osoba, která napsala tento dopis, byla tvá vlastní matka, Morgan Fayová. A už se rozbrečela, ty brďo. Dobrá, Perly. A je na čase, aby si mi začala říkat pravdu. Pane Niku, já... Proč se pořád brání? To se mi nelíbí. Nepodceňujte mě jenom proto, že jsem dítě. Ha? Pokud se snažíte říct, že jsem následovala ty instrukce, pak bych ráda viděla důkaz. Co? Protože já nemyslím si, že nějaký máte. Raději řekne cokoliv, než aby přiznala pravdu. Hádám, že budu muset udělat nějaký další důkaz. Ještě jedna věc by měla stačit. Dobrá, Perly. Obavíme, že si v noc vraždy následovala tyhle instrukce. Ale máš pravdu, neexistuje důkaz, který dokazuje, že jsi to byla ty. Já to věděla. Nicméně... Vím, že ten, kdo to udělal, bylo dítě. Ha? Jak to víte? Nemohl to být dospělý. Žádný dospělý by takovou jednoduchou chybu neudělal. Jednoduchou chybu? Co ti myslíte? Jsem si jistý, že si pečlivě, že jsi myslela, že pečlivě následuješ instrukce, které máš. Ale jednu část těch slov si nepochopila a tady je důkaz, který to dokazuje.
že by to bylo to Gravely Rose the Master in the Fires of Hades and bring out vengeance to Fruition, ten nevím, jak se to čte to poslední slovo. Že by tím bylo myšleno, že ona to... Že by, jakože no to je jediná věc, která mě napadá. Že tam, že jo, že to bylo postříkaný ta věc. Byla to ty, kdo postříkal tu, ten, plakát, v úzovkách, že? Co, proč bych něco takového? Vzpomínáš si, co je napsáno v tom dopise? Jo, Gravely Rose the Master, blablabla. Ale ty jsi nepochopila, jak význam mají ty slova gravy a roast, že? Jak to víte? Vzpomínáš si na naší konverzaci, kterou jsi měla se sečnou Deaxiným v noc vraždy? Možná, že bychom si mohli přečíst nějakou knížku společně. Vážně, to bych ráda. Já nejsem úplně dobrá ve čtení. Nože dobrá. Co kdyby si se mnou trénovala čtení? Sečno Elise, tak například, jak přečtete toto? No, píše se tu... Gravely, to je velice těžké slovo. Aha. Takže ona jí ukázala ten dopis, ne? Jistě, slečna, Deaxiným tě naučila, jak přečíst Gravely and Roast. Ale to, co tě nenaučila, je, co znamenali. Gravely zní jako gravy a roast zní, jako by kdyby to bylo jídlo. A právě proto si to udělala. Právě proto si pokryla ten obrázek mistrině v gravy from the nice pot roast. No jasně, no. Abych byla upřímná, říkala jsem si, že je to nějaké divné. Hádám, že jsem to skutečně špatně pochopila. A tak jenom trošku. Já jsem opravdu bezcenná. Ani se mi nepodařilo ten dopis celý spálit, jak matka po mně chtěla. Taková jednoduchá věc. Ani to jsem nedokázala udělat správně. Ale no tak, Pelias, nebuď na sebe tak krutá. No. Tak noc zločinu. Já po večeři té noci jsem šla do vnitřního chrámu. Společně s jako mísou plné zbývající omáčky. Omáčky? Viděla jsem obrázek v té jeskyni. Byla jsem si jistá, že to je mistrně Kurein, jak se psalo v dopise. Aha, a potom? No, už bylo zhruba po desáté, když jsem se tam dostala kvůli všemu tomu sněhu. Takže jsem šla dovnitř do jako oblasti pro hosty ve vnitřním chrámu. Oblast pro hosty? Ano, myslel jsem si, že mohu počkat tam, dokud nebude trénink u konce. A proč si teda vůbec nešla do té tréninkové haly? No protože hlavní trénink Mystic Mai už začal a já jsem ho nemohla přerušit. Takže jsem tam zkrátka zůstala a modlila jsem se během toho za ní. Ale potom já... Perly, ty jsi usnula? Promiňte, já jsem dnes si nemohla pomoct. Hele, o to se neboj, Perly, koho zajímá, jestli jsi usnula? Já jsem taky usnul, když jsem čekal na Iris, co se stává? No nicméně... Pak jsi uvědomila, že jsi v tom vnitřním chrámu v pasti? Ano, když jsem se probudila, už bylo ráno, snažila jsem se neplakat, ale... Dusky Bridge už tam nebyl a v tréninkové hale nikdo další nebyl. Myslela jsem si, že všichni odešli, zatímco já jsem spala. Takže jsem hodila dopis do kotle a potom jsem rozehřála tu zbylou omáčku a... Jo, a zkrátka, jako, byla si zlost tím, že jsem potřela omáčkou ten svítek, zatímco plákala.
To muselo být pro tebe docela děsivé, Perly. Vím, jaké to je. Nick mě taky nechával vždycky vzadu, jako na mě vždycky zapomínal, když jsem ve škole usnul. Ha! Neporovnávej něco tak triviální s jím zkušeností, Larry. Bylo to napsáno přímo v dopisu od matky. Tvrdilo se to, jakmile uslyšíš zvonit večerku, musíš vyvolat i jeho ducha. Byla jsem na cestě do vnitřního chrámu, když jsem uslyšela ten zvon. Takže si vyvolala ducha Dalího Dornové? Ne. Snažila jsem se, ale nemohla jsem. Ty jsi nemohla? Nikdy jsem neselhala v něčím vyvoláváním, to bylo poprvé, co se mi to stalo. Snažila jsem se a snažila a snažila. Včera tohle ráno celou dobu. Ale já jsem to zkrátka nemohla udělat. Jo, jakože... Ať tě to nesrazí dolů, Perly. Celé se to nějak vyřeší. Pokud chceš... Děkuji tobě, poletím vzduchem. Vuš, jenom tak. Takže jí se nikdy nepodařilo vyvolat toho ducha. Takže právě proto si myslíš, že tvé spirituální síly jsou pryč? Ano, já nevím, co mám dělat. A neexistuje jiné vysvětlení? No hádám, že tu je další možnost. Ale není to moc pravděpodobné. A mohla by si mi prosím říct, co to je? No mohlo by se to stát, kdyby někdo jiný už toho ducha vyvolal. Někdo jiný? Co ti myslíš? No, pro každého z nás je tu pouze jedna duše, ne? No, přesně tak, to je jako... jako rande s dívkou, Niku. Nemůžeš si nárokovat nějakou skočku, když už je zabraná. Takže potom by to tedy znamenalo, že v noc zločinu někdo jiný vyvolal jeho ducha předtím než Perly. Někdo jiný vyvolal ducha Dalího Dornové. Maja? Jsem selhání. Ani jsem nedokázala splnit poslední přání mé matky. Její poslední přání? Ano, ten dopis. Toto je moje poslední přání, říkala. Takže se ujistí, že budeš následovat ty instrukce. Ten dopis. Rozhodně o něm musím zjistit víc. No. Má matka vstoupila do místa, které je pojmenováno Penitentiary. Jo, já vím, Perly. Každý měsíc se mi navštěvovala. Aha. A minulý měsíc mi řekla... Čas, na který jsme čekali, už přišel, Perly. Je to něco, co pro mě musíš udělat. Schovala jsem v našem domě pro tebe dopis, předtím než mě přivedli sem. Chci, aby si to přečetla a udělala přesně, co se tam píše. Je to pro dobro klanu Feju, můj anděli. Uděláš skvělou věc. Tak, poslouchej pozorně a řeknu ti, kde ten dopis je schovaný. Má matka je vždycky na mě tak hodná, miluji moc. Jo, maminky vždycky udělají všechno pro své děti, ne? Říkala, že to udělám pro dobro klanu Feju, takže jsem věděla, že jí musím pomoci. Chci říct, Mystic Maya je taky součástí našeho klanu, takže by to bylo i pro její dobro. Přesně tak, že, Niku? Pane Niku. No, hádám asi, ano, jasně, určitě. Také tu byl obrázek u jejího dopisu. Obrázek? Slečny Dalího Dornové. Obvykle obrázek stačí, aby jste něčího ducha vyvolali, ale tentokrát... Co divné, že? Jako kdyby Larry něco o tomhle věděl. Je tu něco jiného, taky něco dalšího, co je na tom dopise divného. Ta pečeť, nebo spíš respektive jakoby ta obálka byla otevřená, jako kdyby už ji někdo předtím otevřel. To je docela dost samozřejmě zvláštní. Někde už ten dopis otevřel?
Díky, Perly. Opravdu si mi pomohla. Nemáte vůbec za co. Má matka nás teď pozoruje a dává pozor. Takže jsem si jistá, že Mystic Maya bude v pořádku. Podívejte se na ten nevinný úsměv na jejím obličeji. Co jim mám říct? Ha! Oh shit. Konečně jsi na to celé přišel, co, Trajte? Konečně jsi uvědomil, jak ten, jak hrozný zločin, jak... hrozně, jakože očividný ten zločin je. Godote. Zdá se, že ten vstup do té jeskyně je hrozné pucle. Hádám, že asi mluví o Iris a o tom, o její snaze ty zámky prolomit. Ale celé je to ztráta času. Proč to říkáte? Protože Maya Fejová už se nevrátí. Co? Vy nevíte, o čem to mluvíte, jak můžete něco takového říct? Byl to tvoje úkol ji chránit, Trajte. Přesně jako byl tvůj úkol chránit Miu Fejovou. Dvě sestry? Odchycené, nebo odchycené v těch nejhorších circumstances, no. Já si to uvědomuji, ale... A ty jsi ten jediný, kdo stál na jejich straně. Ty jsi byl ten jediný, kdo je mohl zachránit. Ale já jsem vůbec nevěděl o tom, co se děje. Co si to právě řekl, Trajte? Že si to ne... jakože ti to nedošlo, je zločin sám o sobě. Zítra... Všechno zítra u soudu vyřešíme, jednou pro vždy. Pane Niku? Je... To, co ten muž právě říkal, pravda? Bude to v pořádku, Perly. Jsem si jistý, že je Maya naživu. Zítra se uvidíme. Zítra sama uvidíš. Já... Ano, přesně tak. Já věděla, že vám můžu důvěřovat, pane Niku. No... Nevím, jestli ale sám Nik důvěřuje sám sobě. Má drahá Perly. Vedla jsi tak dobře, mé dítě. Má Perly. Asi je lepší, že nevíš. Viděla jsem, že tenhle den nastane. Krev hlavní rodiny už neexistuje. Teď jsi ty. Jako staneš se hlavou rodiny klanu Fejů. Moje poslední velké přání. Zdá se, že bylo na čase. Ha! Takže už nás čeká soud, hádám. Je to tak? Je to tak, vaši přátelé? Je to tak.